Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 13. dílu z Minecraftu. Ano, jsme tady před našima novejma tři... jsem chtěl říct 3D, ale 3x3 pistonovýma dveřma. A je noc. Tam nám leze zombík. A dneska, tady ještě furt nemám tu klembu, protože od minulýho dílu jsem udělal jednu věc a to je jenom, že jsem tady sklidil farmy a to je všechno, ale chtěl jsem zkusit. Uděláme ty 4 tlačítka. A zkusíme tam dát tlačítka, jak to bude vypadat, protože tady to šedý. To šedý tam je vidět fakt blbě. A... tak tam dáme asi zatím... kdyby šli udělat netherbrickový, to by bylo hezký. Tam zatím nechám tyhle ty, protože aspoň budou vidět. Tak a dneska mám v plánu jít do nedru. Potřebuju tam trošku prosvítit tu nether fortress. Kterou jsem našel v livestreamu. Pokud jste ho neviděli, tak se podívejte, já jsem prostě nevěděl, kde tu fortress hlavně hledat. Tak jsem, ne že použil cheat, ale trošku si oenchantujeme tady meč základní a půjdeme si třeba tak a vezmu si luk, ten bude, jo, maso taky, šípy a šípy se ještě půjdu udělat. Každopádně ještě si vezmu nějaký maso. A maso si vezmu všechno. A půjdeme asi na slepice. Jo, potřebuju z nich peříčka. A... na ty... z těch peříček si udělám šípy a bude. Každopádně tu Nether Fortress jsem našel pomocí internetové stránky. A je to stejná stránka, přes kterou se hledají chunky na slimy. Takže tak. Čus slepice. Jak si tady žijete? Doufám, že dobře, protože vás je tu hodně. A ještě vás tu bude víc, protože já vás namnožím. A pak vás pozabijím. Co utíká to ještě? Měl jsem lichej počet, takže bych měl ještě... jo, takhle by to mohlo stačit. To ty vajíčka. Pár jich vypadlo, no. Hele, padla. Tak, a já jdu tady zabít slepičky, potřebuju peříčka. No, bohužel si byla zasrdíčkovaná, ale... pojď sem. 9 peříček. Můžu vyvolat ti všechny velký. Tak. Ještě nějaký velký. Tak. Teď už tady máme jenom prťavý. To je fajn. To je bečí ovce. To klidně můžou. Čus. Já mám teda 17 peříček. Tam jich mám ještě u sebe pár. A mám tam nějaký... flinty. Což je dobře. Ne flinty jako pušky, ale flinty jako... jako flint. Tak. Ne jo, a to zavírání je rychlejší. Tak. Davaj, davaj. A vyrostly mi tu brambory. Teď fakt budu muset udělat nějaký pořádek v tom. Tak. Nějaký styky s veřejností. Šípů uděláme hodně. Stack a půl, dobře. Dobře, tak stack a půl. Tak flint si nechám tady. Klacky tady, no a my můžeme jít do toho nedru, měl bych mít všechno. Jo, jenom neměl, nemám všechno. Nemám. Potřebuju hodně torčí. Dejte mi to uhlí. Tak. Tady můžete vidět, že mám blaze rody, no.
8, takže ještě se vezmu 2, 3, 4, 5, 6. 5 jsem si vzal, no. Tak jo, tak mi jde ještě to jedno. Tak. Torčí je hodně, vezmu si i nějaký pevný bloky, třeba z tak koblu. A jdeme. Tady tam je efficiency unbreaking. A nakopeme si tam rovnou nějaký tyhle ty netherbricky. Já tam mám asi dvě místnosti, kde to můžu těžit, protože ty jsou slepý. No a jdeme tam, jdeme. Tak pro ty, co neviděli livestream, tak doporučuji ještě jednou prostě se na ně podívat, aspoň na začátek. A je to tudy. Vylezete z toho, vylezu se z portálu a budu hned tady. Takže to mi napadá, že tady to prostě uděláme ještě. To ještě stejně budu upravovat, ale... Tady, že to prostě... Tak. Jo, a tudy. Tady to ještě není odkopaný. Ono stejně mi to tady pak jde do boku. Protože tady to bylo... blbý. Takže tudy. Tudy dolů. Tady mám tak tohle už udělaný. Tady je udělaný mostník. Tady to je blbě vidět. To je tady ještě odkopu. Hlavně tady je tma. Jasně. Ne, tu torči si vezmu. Jasně, jasně. Tak. A jdeme tudy. A tady podél šutrů. Tamhle glowstone. A tady dole už mám most a tamhle přesněji je Nether Fortress. Tady udělám jenom menší změnu. A to tu, že sem dám kobl. Protože ten gás ti nerozbijou. A jdeme tam. Tamhle už můžete vidět. A něco hezkého se nám tam povedlo. A to bylo to, že jsem našel, tady jsem to překopal já. Našel jsem tam tu, nebo tu, ty spavnery, dva vedle sebe, takže by bylo super udělat si tady Blaze Farmu. Jo, a tady jsou taky úpravy, tady jsem to prokopal, prohledal, tady to je všechno. Už se tady spavnujou potvoráci, jo. Ahoj. Jak to jsou i tady za rohem, když tam nebyli, au. Jasně, tady nebyli. Co tady děláš? Au, parchante. Já mám fire protection naštěstí, jo. Ale tady by to mělo být slepý, když jsem to tady prohledával. Jenže oni se mi tady spavnujou. Hele, kašlu zatím na vás, vy tady nemáte co dělat. Tady to je zavřený, tady to je slepý. Takhle jsem si to značil, když to bylo slepý. Tak, tady nahoře jsem to zavřel. A tohle odkopal. A spavnery mají až dál. Hele, ty zmetku. Ne, žádný hoření. Nic takovýho. Jak už tady po mně jdou, parchanti, ne. To není hezký. Proč takhle po mně jdou? Hned takhle za začátku. A proč se spavnou vůbec tady? Mají se spavnovat? No jo, protože jsem jim tam otorčil to kolem spavneru, ale... Málo, ne? Za stolik. Tak, a tady prostě to mám všechno zavřený, tady to není, tady to vede do nikam, tamhle to vede do zdi a tady za chvilku už by měly být ty spavnery. Mám to tady prostě označení tak, že když půjdu prostě po těch torčkách, tak se nestratím. Tak, tady si tohle odkopu. Tak, já si rovnou asi... No ideální by bylo začít s těma, udělat si spavnery. Teda spavnery, ty tam jsou a udělat si trapky, základ trapku. Pak nějak vyřešit ten spodek, jako jak se budou dopravovat k sobě, protože je mám
Tady to tím nechám. Já je mám na L-ko od sebe, no, že mám dva prostě. Tak a každopádně, tady to mám. Taky zavřený, tady to je zavřený jenom z toho důvodu, že tam jsem to celý neprolízal. A tady to je zavřený, protože tady to je zavřený. A tady to bude teď zajímavý. Tamhle je jeden, který už začíná pracovat. Tamhle je druhý. To tady. Tak, a měl bych tady zadělat strop. Jsem si měl vzít víc koblu. To jsem si měl vzít víc koblu asi. I když, ono. No, mám ty netherbricky nějaký vykopaný. Tak jo, jdeme to tamhle. Jo, parchanti jsou tamhle i. Ale co tam dělaj? Ty zmetku jeden. Tak ty se spavneš tady. Co? Co vy tamhle? Kucí jední. Ještě jsem si dělal ty šípy. Jo, to je super, když nemůžete vypnout obtížnost, co? Tak jo, každopádně nevím, proč se spavnu až takhle daleko. Ty seš tmavej, ty nebudeš střílet. Tak, on je ještě někde daleko. Tak, on se spamuje tam nahoře. Jo, hele, vidři. Fajn, máme tady i vidry. Tři vidry. Jo, dneska je to docela hustý. Tak to neehele. Tak to neehele. Co to? Tak chcípnu. Tohle se mi nelíbí. Ach jo. Hele, kucí zlatý. Je vás tu nějak moc? Tak takovýhle masakr jsem tady nečekal. Mám Stone Sword. Pana Vidra. Regeneruj ty hápka. Co vy, kucí? Hele, hele. Oni se spavnou tamhle, to není dobrý. Au. Au, au, au. Jasně, tamhle jich je nějak extra moc. Jasně, jsem spadnout zrovna nechtěl. Dobrý, tak tady aspoň budeme chvilku regenerovat. Každopádně už víme, proč se tady spavnujou. Tady střílíš jak blbec. Můj šíp. Dobře, takže připouštím, jsem sem přišel nepřipraven. Mohl jsem si vzít víc bloků. Dobře, ale já už vidím, že tady odsaď budu muset utíct.
Tak, dobrý, nezabil mě. Dobře, budu muset použít i tyhle bloky. Tak fajn, frajere. Pořád se to můžu spavnout. Hele, já odsaď musím zdrhnout asi. Tady to ještě nebude jednoduchý. No i když. Tady jsme to zredukovali, ale tady jich je hodně. Není, hele. Není to dobrý. Tohle není dobrý. Ale kucí, kucí, kucí. Au. Co tady ještě, tyjo? Dobře. Tak, tady musíme prostě zredukovat ještě strop asi, tyjo. Jo, a zničit tady to vzadu, protože tady to jsem jim dopřál místečko na spawnování. Au, ty hajzle. Já mám taky střely, víš? Tak jo, očividně nestačí sem přijít jenom s pár blokama. No tak jo. Takhle to nepůjde prej. Dobrý, tak já nemám bloky. Takže já odsaď mizím. Tady ten druhý spavner nezadělám ani za boha už. Mám mal... Nemám bloky prostě, oni se spavnou tady dole. To tady aspoň takhle otorčím. Tak, a tamhle jakých je parchantů, já jdu odsaď. Já... Co, ne, tam nejdu. Já si jdu vzít aspoň nějaký ty bloky. Jdu vytěžit aspoň ty prázdný... nebo prázdný, ty prej slepý cesty. Mhm. Fajn. Tak jdeme těžit třeba i už tohle. A to si pak spíš natěžím za kamerou, jo, takhle vám jenom asi ukážu, jak já to tady budu asi těžit. Nebo bych teoreticky si tady tohle mohl vzít. Ne, to uděláme jinak, jednoduše. Asi vezmu tyhle bloky, že jo. A zaděláme ten druhý spavner ještě. To okolo prostě, ať se nám tam nespavnou okolo. No takhle, oni se budou spavnovat na těch cestách, takže to se stejně tomu nevyhnu. Takže, ale nějaký kvarc, ten se klidně hodí. Takže jinak. Asi, já si to natěžím asi cestou domů. Takhle jako by ty cesty, to stěžím, rozdělám, nechám celý krumpáč dělat. A teďkon skválně, já si natěžím asi tak. Tohle se nám dá do zálohy, ale natěžíme tak dva staky. By mělo stačit jenom tady to odkopat. Tak už máme. Jo, slyším tady magma cube, to je docela možný, ale ten mi je k ničemu teďkon. Z něj padá magma cream, ale ten se dá vyrobit. Pokud si dobře vzpomínám, tak je to Blaze Rod, nebo ten plamen z Blaze Rodu a Slime Ball. Takže to je dobrý. A stejně to nepotřebuju zatím, takže... I když Potion Setup, jakoby ten Brewing Stand, nebo jak se tomu nadává ta blbost na ty lektvary, tak to už si postavit můžu, že jo. Postavit, jako vycraftit, protože už Blaze Rody mám. Tak. A...
Jdeme dolů. Tady uděláme jenom jednu věcičku, sekeru nepotřebuju. Tak tady to jenom tak uděláme. Tak. A tu sekeru si radši přece jenom vezmu. Tak a jdeme to tam pořešit. Tady normálně ještě asi. Těch torčí tady je fakt hafo. A já to tady dodělám. Tak a tady bych to měl ještě. Tak a zaházet. Jo a teď by se tady spawnovat neměli. Jenže se budu spawnovat tady, ale to už by nemělo tak vadit. Hele, co vy tam? Když vás takhle zavřu, tak na mě nebudete moc, ale... skoro jsem se vyhnul. Jak jsem měl natažený luk, tak to nebylo moc dobrý. Klídek, chlape, klídek. Tak, tady to musíme rychle... Opravdu rychle zadělat. Je hele ho. Hele ho, parchanta. Tak pojď. Zatím se to nespavnujou. Ale točí se slušně. Každopádně, tady to zaděláme ještě. Hodně toho zaděláme, doufám, že mám dost bloků. No a ahoj. Abych se mohl najíst. Tak, tohle. Tady dole jsem byl. Nebyl, že jo? Nebyl. Chyba. Jo, ještě tady mám něco, ještě jsem tady něco nabral navíc, to je dobře. Tak. No, jak já to vidím. Tak teorie je taková, že to mám tady už hotový. Že jo, tady ne. Tak, mám tady dva spavny rolní. Dva spavniry. A měly by být už teoreticky zabezpečený. Takže, teďko bude potřeba hromada pistní. A mít ještě hromadu... Já to budu dělat z toho, z, asi normálně klasicky jenom z tohohle skoblu. Ale bude to sranda postavit ty dvě buňky. Vlastně na to, aby se mohly tyhle parchanti spavnovat. Pak je nějak, jakoby, já jsem dělal jenom jednou Blaze Farmu. A to bylo v první sérii. Takže teďkon, jak to bude vypadat? To nevím, jsem na to zvědav. Každopádně, tady je možnost, že se mi budou spavnovat furt tady. Tomu nezabráním. Ani kdybych se stavil na hlavu. Takže, hele. Čus kluku. Hele, tam mám vzadu pan Vidr. A normální skeleton, jo. Ale dobrý je, že tady budu moct hned vedle udělat asi vidr farmu. Farmu na vidry. Víte co? Tady to teda dodělám. A pojďte na ně, ne? Jen tam zůstaň.
To je klasický skalík tohle. Fajn, kuci, vy mi dáváte zatím jenom to. Uhlí. Každopádně jako ta Wither Farma by měla být... Za nic není. Wither Farma by měla být takovým způsobem udělaná, že od křižovatky by to měl být chunk. Nebo mezi křižovatkama prostě. Jakoby spavnovací místo, co tak nějak jsem pochopil, nevím, jestli to není náhodou měněný. Tak spavnovací místo pro vidry, pro vidr skeletony jsou křižovatky. Magma cube. Malej magma cube. Dostaneš lukem. A máme magma cream. Sice nám je úplně na prd, ale máme ho. Tak jo. Máme 24. level. Co jsem to měl tady? Tady jsem to zadělával, páč tady nic není. Jasně. Jasně, jasně. Tak, tady je to teda taky slepý. Takže všude tady, kde to je slepý, budu moc vykopat ten netherbrick. Se na to těším. Tak. Já si myslím, že pro dnešek by to mohlo být všechno. Tady jsme to zabezpečili, jak to jenom šlo. Jo. Tady máme takhle pěkně vidět oba dva spavnery. A ode mě to je teda asi pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám tento akční, hodně akční díl líbil. A já se s váma tímto loučím. Díky za zhlédnutí, čusbus a čágo bágo u příštích videí.